Zdáme ještě jednoho drinka. Jo. Tak, ty vole. Ukážeme si. Musím si dát legendární, protože vlastně tento video se tak možná ani dneska nedotočím, víš? To je ale to se hodí. Tak a my vlastně pokračujeme, toto je černý čaj. Černý čaj, ano, z Francie, nejstarší na světě. Komensmeissnera, kapičky. Komensmeissnera. Tohle je na počest Meissnera, chlapci, protože... No. Čet, tohle už neuvidíte, čet, Bejro se tady vychlastal. Tohle je absolutní premiéra, poprvé v životě, poprvé v životě. No, ano, trošku míno, ale ještě to máš trošku víc, ale to je správný, ty vole. Chlap, ještě dáš pivko, ty vole, zousi. Ty taky, že jo, radši pivko, že jo. Tady ty tvrdý, ty vole. No, vole. A čau, Aleši. No, je jebej. Je bingos. Čau, Meissnere, ty vole. Meissnerosa. Comments. Comments vojáků. Asi dole, on chtěl do pekla. No, comments. Nic to nedělá, vole. Já jsem herec, mi to nic nedělá. Slabý, vole, jak se dělá. Něco. No, až se pustí na mě ještě víc, kámo. Ty vole. Na to se dělá, protože to je, my jsme herci a toto je opravdu černý čaj, toto není alkohol. Je to pěkný, no. Ty jsi za člověka, ty se tak nevěděl o to, že jsi já. Ne, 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 ne,